Čau lidi, tady Porty, já si tam dalšího videa, tentokrát je to video z minihry Evolution a je tady se mnou Danvers. Čau. Jeho kanál budete mít v popise videa a my se na to půjdeme bez nějakého zdržování vrhnout, že? Yes, jdem na to. Tato minihra je vlastně o tom, že z začátku jste takový golem a vždycky, když si vlastně dáte jeden kill, tak potom máte takovou schopnost se proměnit na jiného moba a funguje to něco jako evoluce, proto taky název té minihry a asi tak. Prostě pochopíte to během hraní, jak to asi tak nějak funguje. Je to na serveru Mindplex a prostě tak. Tak, my už hrajeme a jak můžete vidět, mám v ruce takový vlastně jakoby ingot a tím ingotem můžu jakoby dát takovýhle, jakoby takhle můžu vždycky vyskočit a vlastně jak vyskočím, tak to udělá takový úder a každý vlastně jakoby mob má schopnost a za začátku má každý toho golema, jak už jsem říkal, protože vlastně evoluce blablabla, teď jsem někoho zabil, takže teď když podržím shift a nohou dodržet, tak se mi to takoby načítat a vlastně teďkon uvidím, jak se vlastně měním v jinýho moba a momentálně teďkon jsem Blaze, co jsi ty? Jaký, akorát jsem zabil někoho a už se volbuju. Ho, jo, mimochodem tady Danversův kanál máte v popise videa, má úplně strašně dobrý videa. Je to velice velká sranda. A co do mě chodíš? Co mě šiješ? Yeah. Jsi zabil? Ne, to jsem nebyl, já jenom viděl, jak to umíráš. Nějaký F mě zabil, kde seš ty? Já ti budu zabít hned. Hele, tam tě vidím. Já jsem... Počkej, já už se evolvuju, počkej, to nesmíš, to nesmíš. Čau, vole. To nesmíš. Ahoj. Ne. Já zabil jsem tě. Jo, výborně, tak teďkon se rychle, já teďkon budu evolvovat, nebo jak se to říká. A teď bych měl být pavouk. Výborně, a jsem první, lol. Pojďte, šulini. Další kill jsem si dal, rychle se jdu evolvovat. Jak jestli tě někdo nechytí. Ne, už to mi běží. Ty vole, on mě zabije, to si děláš srandu, nějaký pavouk je tady teďkon sejmul, oh my god, ne. Teď se evolvovat nemůžu, vlastně už dáme kill a můžeme se potom jakoby evolvovat, nebo jak se tomu říká správně. Evolvovat, no jasný. No tak prostě když to uděláme, tak když nás potom někdo zabije, tak jakoby nemůžeme. Lo, já jsem ho zabil, tak vlastně jakoby nemůžeme, prostě zabije nás a už vlastně máme tu schopnost pryč, vlastně se evolvovat. No. Tak a teďkon bych měl být, nevím co. Oh, teď jsem creeper. Ty už jsi creeper, jo? No. A jsem druhej. Výborně. Tak, pojďte šulení. Tak to nějak, to musím napravit, jo. Hele, tady nějakej. A jsem mrtvý, zabil nějaký golem nebo pavouk. Ten golem mě zabil. Tak, hele, tamhle ten pavouk, co mě teďkon chytil do té pavoučiny. Já se budu pouský teďkon. Hajzlovi. Ahoj! Tak ty jsi mě chtěl zabít. Jsem já, jo, to seš ty! Ty to jsi to uvědomil! Ne, ty vole, pojď sem. Ale jak se skláva. Švejt. Jo, výborně. Tak a teď jsem, vůbec nevím co. LOL slime. 50% fall damage mám či co a... Co seš ty teďkon? Já jsem furt ten pavouk. Furt zabíjí, mi super nedaří. Ale počkej, já jsem třetí, jo. Jsi třetí? No. A jsem druhej. Lol. Hej, jo, dobrý. Teď se rychle jdu proměnit. Počkej, to jsem nezabil já. Dobrý, evolvu se, rychle. Ne, já musím utíct. Tak, a teďkom budu. Jo, jsem slepička, jsem první. Jo, lol, to je hustý. Kde seš? Tamhle. Mrtvej. Lol? Vajíčka má, jo, aha. Ty myslím, že to už je to poslední, ta slepice. Jo? No, takže bys to vyhrál, ty jo. Hele, možná to vyhrál, hele, to je možný. Teď do toho golema půjdu, to je úplně takový největší noob, teďkon tady se ještě bouchl do kaktusu. Pojď ty slepice, teda slepice, goleme. Dělej, ne, do mě šel creeper, jakej hajzl? Já jsem si myslel, že už to byl ty, co seš teda ty, pavou? Ne, to nejsem já, teď jsem creeper. Jsi creeper, jo? Akorát. Shit. Hetáme ten golem, ten myslím, že zabil. Nebo to byl ten creeper vlastně. Wow. Pojď hajzle. Oh shit. Je to úplně těžký s tou slepicí teďkon. Ježi ne, to je úplně těžké, mám málo životu a zabijím vajíčkama, to se nedá. Teďkon. A tady je creeper. Já jednou jsem ho trefil, dobře já. No to jsem hnedko mrtvý za tu slepici. Jo, vidím tě, jak tam bojuješ. No a zase jsem mrtvý, jsem po třetí umřel se slepicí.
Já to minihru chci aspoň jednou vyhrát, bože. Teď hraju po druhý v životě ji hraju. Hrál jsem ji teďkom před natáčením. Ok, už jsem slime. Tak. Wow. Pojď. Jo, kill, utíc. Tak. Jo. No! A že by? Jo, vyhrál jsem! Oho, výborně, lololol. Uhu, vyhrál jsem první hru. Super, ty jsi byl kolikátej? Ty jsi byl čtvrtý. Ne, pátej jsi byl. No. Lol, byl jsem první úplně poprvý a to jsem hrál po druhý tuto minihru, takže super, uvidíme se u další arény. Doufám, že tentokrát se vyhraju a co myslíš, jaká bude tvoje pozice tentokrát? Dneska musím být první. To je prostě to je moje předpověď. Dneska budu první. Jo, myslíš? Jinak nepřestávám. Jo, první kill, tadadada. Bojuju tvrdě. Rychle, ne, nějaký šulin, hajzle, ne, tady do mě teďko někdo šel, proč do mě jdou dva, hej, to není fair, šulini, nechte mě bejt, závědět, že jsem si dal kill, ne? Já už jsem blazed na vás, pryč, tím. Pryč, já bych byl taky, kdyby tady furt do mě někdo nechodil. Jo, nech mě, ne, prosím, nech mě, vole. Nech mě, já si už pro něj, nech mě. Víš, co to je? Počkej, já jsem se, kam běžíš? Ne vole, nech mě, ne, já jsem se mohl porodit na to, na blaze, jsi takový hajzl, vole. Vy to oplácíš takhle, šmejně, kde seš, vole, já ti dám. Ne, já už jsem pavouk. Už jsi pavouk, jo? Jo. Ty vole, ty možná budeš první, hele, tady se skvává pod vodou, si myslím, že ho nevidím. To je opičák. Tak pojď. Tak já ti teda nechám bejt, no, tak já jdu na tady toho ba... Nebo, pojď. No. Ty jsi mě teďkon chytil do pavučiny? No, já tady jsem před tebou. Nech mě, vole! No, tak já tě nechám. Co jsi úplně lekl. Tak, teď se proměním na Blaze. Ano, Blaze. Oh, nice. A mimochodem v sobotu a neděli, měl jsem být sice i v pátek, ale budu jenom v sobotu a neděli na Grunex, takový chujovině a tě taky nechám, protože jsem taky nechal, takový hodnej jsem. Dobře, díky. Budu na Grunex Challenge 2015, což bude vlastně v Praze, odkaz na tuto akci nebo vlastně na Facebookovou událost budete mít v popise videa a budu tam společně s Mackem i nějakýma jinýma youtubera, myslím, že tam bude i Fimlar, Blazer a nevím teď kdo všechno. Nicméně budu tam v sobotu i v neděli a v pátek nevím, to spíš ne, ale prostě budu tam a prostě doufám, že vás tam uvidím. Takže taková reklamka tady na tuto akci, protože jsem tam byl pozván a jsem velice rád. Oh. Tak a teďko musím zabít tady toho golema. Golem umře, ty vole, golem umře. Nice, tak. Proměňuju se, hele, když zabiju dva a proměním to rovnou na pavouka, nebo ne? Ty jo, to nevím. Dobrý, teďko jsem pavouk, speed 1. Jsou nějaký silný všichni. Tak, mě to přijde, co seš teďkon ty? Já jsem creeper. Čím jsi vlastně jakoby evoluce nějaká, tak si myslím, že tím hůř to je potom někoho zabít. Jo, že jo. No jako u té slepice to je 100%, že jo, jinak nevím. Lol, dobrý. Evoluce, teďkom budu creeper a potom budu slepka. Ne, budu creeper, pak budu slime a pak slepka. Jo, přenehrál jsem tě ve scoreboardu. Ne, já úplně umírám furt tady. Dobrý, já si teďko nebudu kamarádi, teďkom si budem zabíjet. Neseš. Tady, hele, tamhle někde. Tady zkouší. Ne, já jsem třetí. Hopka. To je můj kill, asi mi vyžere kill. To je hajzl. Dobrý, mám kill. Hej, ty hajzla, nech mě creepře. Tak mě nechá hajzl. Lol, ten vůbec neví. Tady naháním jednotku. Jo, já jsem se byl dva, počkej, teď to vyzkouším. Zabil jsem dva, teď to vyzkouším, já jsem mě to dá rovnou na slepici. Jo. Tak, já myslím, že ale ne. Ne, slime jsem, no. Dalo mě to na slime a potom mě to dá na slepici. Jo, jsem první. Taky jsem. Oho, slime. Jsi druhej, hele. Já jsem druhej, ty jo. Já jsem druhej. Ne, ty jsi druhej, jasně, já jsem první. Jo. No, jasný. Tak pojď ty, Aizle, slimeovskej. Nechoď o mě, jdi do něj, ne. Dá, ty mě potom zabiješ, když no, mě zabil. Ne, ty jsi zabil mě? Ne, já tě nezabil. Ne, hit you with slime blbost nějaká. Wow. Takže teďko už se asi můžeš pronajít na slepici. Ne, já jsem právě že nikoho nezabil ještě. Ne. Tě zabil ten creeper a on ještě potom zabil mě, ne. A to nevím přesně, nech mě bejt. Já to vím. Ne, my jsme tady toho blíže. A tě nechá bejt. Tak, výborně.
Evoluce, ne, to takový hajzel nevděčnej, ty vole, nebo nevděčnej, prostě závistivej parchant, no, se jsem ho zabil, Ne. Hej, mám takový pocit, že čím víc dáš killu, tak tím rychlec ti to potom dá, jakože ten, jakože tím rychlec ti to jakoby, jak se to jmenuje, jakoby, ne, spavne, prostě evolučné, ahoj, to je můj kill, můj kill, ne. Ty hajzle, nebudeš první, ti říkám, nebudeš. Hajzle. No, bojí tam s tím slimem. Ne. A ti zabije. Ne. Jo, slime, pojď sem. Ne, on mě zabil, to je parchant, ty vole. Ne. Kde seš, pojď, musíme si dát bitku mezi sebou. To seš ty, tamhle? Jo, to seš ty, ta slepice, tamhle, ahoj. Ty pojď sem. Pojď sem, hajzle. Slepice versus slepice. Ty nejdeš trafit! Ne! A ty zase... Ne! Ty vole, ne! Ať tě někdo zabije, prosím! Já mám boju! Ať tě někdo zabije, prosím! Ty jsi někde tady, ty hajzle! Ne! Já jsem třetí! Ach ne! Mé předpovědi se vyplnily. Slípka versus slípka. Hold, tento souboj vyhrál Danvers. Nevadí! Dáme si další arénu. Teď jsme v poslední aréně a doufám, že zase já nebo Danvers budem první a budeme se na to teda vrhnout a já tady všechny jdu úplně vyzabít. No, mohl bych být první já, protože ty jsi byl dvakrát první, já byl jednou. To jo. Tak no to aby vlastně to pravda. Byla prostě remíza. Ne, já jsem byl jenom jednou taky, ne? Nebo dvakrát? Ty jsi byl myslím, že dvakrát? Já ne, jenom jednou. Jenom jednou jsem byl, jsme hráli jenom dvě arény, ne? Dvě nebo ne, já jsme hráli čtyři nebo dvě, každopádně musím vyhrát prostě. Tady to musím zabít. Tak, zabil jsem ho. Yes! Už se evolvuju. Předem se omlouvám, pokud tady to video možná bude ve 30 fps, ale jelikož mám menší nějaký jakože frame dropy celý video, tak asi to dám možná jenom na 30 fps a měli byste to vidět normálně. Ale jenom možná. A nebo to bude v 60 fps a omlouvám se, že někdy budou menší frame dropy. Takže asi tak. Jedno z toho bude určitě. Isn't fair. Pak telehomouš! Pojď sem ty hajzle. Pagala buzerant. Tak, zabitej. To je moje pirátská loď, ty vole. Oh, a já jsem teď spider. Jo, jsem první, lol. To je strašně super minihra. Chci na Mindplexu natáčet víc miniher, i tady společně s... Danem, nebo jak můžeme zkráceně říkat. Mám tři přezdívky, hele, to je úplně jedno, jak mi budeš říkat. Ne, já mu nejradši říkám Danvers, protože to je prostě špálně, nebo Danvers. Jo, přesně, Danvers přezdívka, Denim je takhle říkají ty, co jsou úplně old school a znají nějakou dobu. A Dan je moje jméno. Tak to nečekaně. Nečekaně. Takže se to čte Danvers nebo Danvers? Jo, to je úplně jedno. Danvers česky, Danvers anglicky. Danvers je takový počeštělý, tak Danvers. Jo, přesně tak. To mi říkají všichni. Kolikátý? Wow, já už jsem pavou. O, oh, lol. Hej, to si ty, já tě nechám být, Au, blbese. Tak, a já se proměňuju v... Hej, to už jsi si vajco, hej. Co? Ty jsi vajco, když se no, když vlastně jakoby seš, když koukáš jakoby na to, jak se proměňuješ vlastně z toho moba vždycky na jinýho, tak se vlastně takhle jakoby přejebáš. To jsem já ten creeper vedle tebe, jo? Já ti ho jenom pomáhám zabít. Jo, dobře, no. Oh! Sorry, jsem byl asi já. Dobrý, hodil jsi mě, wow. Počkej, on umře. Já jsem tě jen popohnal. Tak se umřel já, no. Pomsta, já tě mám s tím, hajzle. Dej mu, jen mu dej. Fagala, homouk, že on je nesmrtelný. To je zmrt. On ho zabil. Omlouvám se za to slovo, já vím, že teďko nemluvím prostě moc ve videích, ale... To je dobrý, já to vypípávám. No tak ale já ne, že jo? No, i když já bych mohl taky, to je vlastně pravda. A! Na něj pořádně tady to ohnívák, ale... Tak ohnívák, hej, on je úplně nějaký Iron Man. Dobrý jo, man, tak mě nech bejt. Jo, já tě nechám v pohodě. No ty moje tak nejčí láčo. Máme zase mírovou smlouvu, dokud ty vole mě zabil, hajzl. No a nebudeme hokat moje slípky. Pak do sebe půjdem. Jo, přesně tak. Prostě to je souboj slepic tohle. Fagala homouš, pojď sem. Skoně asi, z jakého filmu je tady ta hláška, to Fagala homouš. Fagala homouš. Fagala jenom, no. Jo. No Fagala tak to homouš. Fakt nevím, protože já za filmy nekoukám, ty jo. No jasný, ty ne!
No a mě zabijou hned tady, to jsem pokazil. Já už to kazím, já úplně umírám. Já jsem teďkon za creepera vůbec za něj neumím. Hele, tamhle jak dávkuje, tak ho dám, ne, úplně v pohodě. Ne! Ale, no tak on zase tak moc nedávkuje. Stůj, hajzle! To je šmejt. Jo, no. Mně dávkuje u šulini, takhle. Pojď sem. Tak už umři sakra, kolik máš životu? Jo no. Jo, on umře na vodě, jo, nice, creeper, uhni, tak a já se rychle převtělím. Teďkom budu mít jakoby čtvrtou fázi, čtvrtá fáze je slime, že? Ano, mám slima a potom budu mít slípku. A až budem slípky, tak půjdem proti sobě, anebo prostě budem se prostě zabíjet. A tady wolf nějaký, teda wolf, spider, který se jmenuje wolf. Dej mu tomu pavoukovi, ten mě zabránil tyhle před evolvem. Dělej, ty hajzle, ne, on mě zabil, no, přes evolv měl nějakou slidou prdele, byl jsem mrtvej, jo. Rip smile, nebo smile, co kecám, jo. Slime. Rip smile. No taky. Okay, já už jsem, jo, kuře, já jsem kuře už, ty. To není fér, ale. Musí se připojit jenom tak tajně do nějaký bitky, která tam probíhá. Lalala, ne asi prostě, já vyžrat tam všechny killy. Jasný no. Tak pojď ty hajzle, co tady do mě jedeš za bomby, jo. Kde? Co? Já jsem ho zabil? To bylo easy. Nech tě creepře. Jo, haha, cíl jsem to. A jsem slípka. Kdo je slípka? Já jsem slípka, oh yeah. Tak pojďte, šulini. To je můj kill. Jo. Ne, nech tě pavouku, prosím, nech tě, teda pavouku. To nebyl pavouk. Ne, on mě zabil. Fagala, homouš, nech tě bejt, vole. No tak to je strašný hajzl, ty vole, bych ho ukroutil, hajzla. Co tě tam viděl, jak ty tam takový sledovat. Musím utíkat. Hej, já to možná dám. Ty vole, ne, nemůžeš to dát. Takže ne, ne, ty ne. Vole, do pavučiny, nebo, ne, do pavučiny, do zdi jsem skočil, hajzl, vole. Ty, já to fakt nedám, on na posledním tom proužku, ty vole. Hej, počkej, když dáš tady můžeš dát double skok. Jo, nevěděl. Takový menší, jako šťouk jenom prostě. Ty vole, hej, to se prostě nedá za tu slepici někoho zabít a pokud ti, tak máš strašnou malou šanci prostě na útěk, nebo na něj. Jo, no, má tak málo života. Hele, slepice, dobrý večer. Neříkej, že mi zabila slepice. To si děláš prdel. A jsme v prdeli. Prohráli jsme. Fakt to. Ne. Bokousíček. Bokousíček. Na koho čumíš, tyba? Jo, to jsi ty. Jsem já. Tamten slime, tamten parcha. Takže pokud se vám tato video líbilo, můžete dát samozřejmě like, dan verzu v kanál, budete mít v popise, určitě mu dejte odběr, já se vás budu těšit u dalšího videa a zatím čus. Čau.